Dobrý deň, je nedeľa dopoludnia, čas pre Objektív. Som rada, že máte chuť vyraziť s nami do sveta. Ostrov Karpatos nás čaká hneď na úvod. Ukážeme vám jeho rôznorodosť a navštívime jednu zaujímavú slávnosť. Zima sa už skončila, my vás ale vezmeme na hory do vyhláseného lyžiarskeho strediska vo francúzskych Alpách. Jan Šmíd nám ukáže miesta, kde to nie je len o zimných športoch, ale do veľkej miery i o prehliadke luxusu. Viac sa dozvieme v druhej reportáži. Na záver vyrazíme do Indie. Pri ceste do tohto štátu vám ukážeme mnoho zaujímavostí, ktoré inde neuvidíte. A niektoré z nich možno ani vidieť nechcete. Bude to v skutku silný zážitok. Teraz nás už čaká grécky Karpatos. Je to ostrov, kde si návštevník môže užiť pokojnú atmosféru. Aj keď to na prvý pohľad vyzerá, že nemá čím zaujať, nie je tomu tak. Posúďte sami. K jednomu z 8 řeckých souostroví, do Dekanés, patrí také mořskými vlnami bičovaný a větrem ošlehaný ostrov Karpatos. Mezi hlavní zdroje obživy místních patří turistika. Davy turistů sem ale nemíří. I tak, anebo právě proto, bývá označován za jeden z nejkrásnějších ostrovů v zemi. Nabízí zážitek tak různorodý, jako je i jeho krajina. Mořem obklopená skaliska i zelené stráně, zapadlé vesnice, kde lidé žijí tradičním způsobem života, i azurové moře a oblíbené písečné pláže. K některým se dá pohodlně dostat autem či lodí. Na cestu na jiné pláže už to chce ale i trochu dobrodružnější povahu a jistou dávku odhodlání. Za vynaloženou námahu to ale určitě stojí. Karpatos má stejně jako jiné řecké ostrovy bohatou minulost. Období prosperity a rozvoje se střídala s válkami a strádáním. Na ostrově pobývali Římané, Arabové, janovští piráti, Turci či Italové. Zanechali tu svoje stopy, které jsou více či méně patrné i dnes. Po druhé světové válce kvůli ekonomickým problémům mnoho jeho obyvatel emigrovalo do měst na východní pobřeží USA. Dnešní navrátilci nebo jejich děti si na ostrově kupují pozemky a staví na nich nové moderní domy. Některé z 12 vesnic ostrova si přesto zachovaly osobitý ráz starých dob. Jednou z nich je severně položená vesnice Olympos. Byla pojmenována podle hory, pod kterou stojí. Bílé domy vybudované ve svahu se krčí jeden vedle druhého. Kdysi chránila svou polohou obyvatele před piráty a ještě donedávna byla těžko dostupná. Díky izolaci od zbytku Karpatosu si vesničané z Olympu zachovali místní tradice, dialekt a oblečení žen. Vesničanky dosud nosí bohaté vyšívané kroje, které si sami vyrábějí. Ženy dodnes chodí v tmavých sukních, dlouhých vzorovaných zástěrách, vyšívaných tunikách a šátcích. Stále platí, že nejstarší dcera se obvykle stará o dům a hospodářství a také dědí po rodičích majetek. V minulosti odcházeli muži často do války a přenechávali břemeno domácnosti svým ženám. Olympos se proto nazýval vesnicí žen. V okolí se nachází ještě dnes pozůstatky 47 větrných mlýnů a pár z nich stále plní svoji funkci. Mlýny melou mouku pro domácí chléb, pečený několikrát do týdne ve společných venkovních pecích, vytápěných dřevem z olivovníků. Domácí chléb má v Řecku tisíciletou tradici. Pec na chleba byla odjakživa základem domácnosti a chléb byl důležitou složkou jídelníčku. Ve starověku, ve 4. až 3. století před naším letopočtem, stálo na tomto místě dorské město Vrykus. Společně s Palatia to bylo jedno ze 3 starověkých měst Karpatosu.
Dodnes jsou na skalním výběžku vidět zbytky hradeb, skalní hroby a dva mladší křesťanské kostely. Toto město bylo postupně opuštěno. Jeho obyvatelé se přestěhovali do okolních vesnic. V horských oblastech hledali útočiště proti saracénským pirátům, kteří křesťany brutálně potírali. Mnoho řeckých církevních svátků oslavuje některého ze světců. Každý ostrov, město nebo vesnice má svého svatého patrona. Vrykos nebo Vroukounda je nejposvátnější místo na ostrově Karpatos. Každý rok se tu koncem srpna koná významný festival. Ještě než zapadne slunce, v dřevěné zvonici nad jeskyní vyzve papa Janis věřící ke slavnostnímu zahájení slavnosti. Je to každoroční rituál. Těm, kteří se na poutní skalní výběžek dostávají až za tmy, pomáhají najít cestu zapálené, vyschlé keře. Celé rodiny se dnes schází ve Vrokoundě u kaple svatého Janise. Jsou to setkání rodinných příslušníků, kteří se někdy nevidí celý rok. V jeskyní kapli začíná obřad, ženy přinášejí chléb. Podle legendy chtěli kdysi křesťané postavit svatostánek a hledali to správné místo. Třikrát po sobě jim ikona svatého Jana zmizela, načež se vždy měla zjevit právě v této jeskyni. Po skončení obřadu se všichni přesunou do altánu k večeři, kde papa Janis nejprve pokrmy požehná. Nakrájí se chléb, podávají se koblížky, melouny, víno a alkoholický nápoj uzo. Každoročně tady pořádáme pouť. Schází se zde dnes mnoho lidí z Karpátu, ale i z celého světa, abychom slavili našeho patrona svatého Jana. Během koronaviru v uplynulých 2,5 letech byly tyto slavnosti velmi omezené, což bylo moc smutné. Chyběla nám pospolitost. Ale, jak vidíte, tradice setkání a láska se vrátila zpět. Je tu dnes hodně lidí a to je moc dobře. Pod hvězdným nebem se začíná v altánku velmi pomalu tančit. Ozývá se teskná hudba. Hraje se na pětitónovou kamburas. Tento nástroj má měch a vypadá jako dudy. Doprovází ho lyra, která má 3 struny vyrobené z kozích střev. Někdy je doprovází loutna. Všechny nástroje jsou laděny do pentatoniky, tedy do 5 stupňů v rámci oktávy. Tento melodický tónový systém používali už ve starém Řecku. Hudebníci prostě improvizují a zcela spontánně zpívají. Dá se říci, že je to souhrn pocitů a příběhů, které se vztahují k místu a svatým. Publikum má za úkol na tyto pocity reagovat. Až 80% všech písní se zpívá v dorském stylu. Obyvatelé se tím hlásí ke svému dávnému původu. V písních si lidé žádají přízeň bohů, aby mohli překonat strach a všechny svoje bolesti. Tento kroj mi udělala moje babička, nazývá se kavaj. Zespodu je halenka a tohle je zástěra. Vše ruční práce na stavu. Boty z kozinky, které mám na sobě, se nazývají stivaně. Udělal mi je jeden místní Švec jménem Janis Prearis. Tohle je šátek, na který jsme dali okrasu. Po několika hodinách hudba postupně zrychluje. Kruhový tanec, při kterém se všichni drží za ruce, se nazývá meres.
Zatímco ostatní tanečníci udržují kolem stolu formaci nebo se zhlukují kolem hlavního tanečníka, hudba, tlouskání prstů a dupání, které vzbuzuje respekt, zesiluje. Mladí muži musí ostatním tanečníkům dokázat své taneční schopnosti. Po celou dobu, než obejde stůl, tančí hlavní tanečník pouze s jednou ženou. Jakmile dokončí okruh kolem stolu, vystřídá ho další muž v pořadí. Říká se tomu kavos. Bude se tančit ještě mnoho hodin. Aby nemuseli tanečníci z kola, dostávají občerstvení přímo při tanci. Tanečníci se střídají a někteří se zatím ukládají ke krátkému spánku. Tanec ale pokračuje a hudba se tu ozývá až do svítání. Z tradičnej letnej destinácie vás teraz vezmeme na hory. Jan Šmíd nám ukáže kedysi v celku obyčajné horské mestečko. Dnes je cieľom mnohých nadšencov zimných športov, ktorí si neváhajú za lyžovanie v luxusnom prostredí priplatiť. Jan Šmíd prezradí viac. Je to vesnička s příběhem, která se tak liší od ostatních francouzských horských středisek. Říká se, že má duši, ale i ta něco stojí. Méjev totiž není úplně pro každého. Má pověst poměrně luxusního místa. A měl ji od samého začátku. Dnešní Méjev prakticky založila před stolety Noémie Rothschildová, když tady nechala postavit v roce 1921 první hotel moderního typu Mont d'Arbois. Chtěla tu vytvořit luxusní sídlo typu svatého Mořice ve Švýcarsku, s tím rozdílem, že by se tu nepotkávala s německými válečnými nepřáteli, kteří právě tam hojně jezdili. Hotel Mont d'Arbois stojí vysoko nad městem a neruší okolí. Navíc se rozkládá na samém vrcholu legendární křížové cesty, kterou nechal postavit v letech 1840 až 1878 otec Ambroise Martin ve formě 15 kapliček vedoucích z Golgoty do Jeruzaléma. Cesta se stala oblíbeným cílem poutníků, kterých tu bylo jeden čas tolik, že se místu říkalo Jeruzalém Savojských Alp. Baronka měla vkus. Nedopustila, aby nová výstavba narušila ráz města a možná i díky ní bylo Méjev později uchráněno od oblíbené kratochvíle francouzských architektů. Všechna horská střediska zabetonovat a zkrášlit je megahotely. V okolí města jsou sjezdovky v délce 400 kilometrů, různé obtížnosti. Každý si najde svah, který mu vyhovuje. Místo proslulo i schůzkami milionářů. Spolu s Courchevel je považováno za jedno z nejluxusnějších míst celých Alp. Ale malé městečko tu stálo už před ambiciózním projektem paní Rothschildové. Méjev existovalo ještě dávno předtím, než se lyžování stala moda. Dávno před lyžařskými středisky. Dávno předtím, než sem lidé jezdili kvůli křížové cestě. Je to vlastně středověká vesnička, která začala růst v 18. století a ta historie je patrná i z architektury. Byli to Rothschildovi, kdo vesnici změnil a nechal tu instalovat vůbec první lanovku v celé Francii. Rochebrune je tady kousek od nás. Tak se tam podíváme. Stačí jen vystoupat několik desítek metrů nad město a už jsme u sjezdovky. A mimořádně půvabné lanovky. Tady jsme v sektoru Rochebrune, kde byla postavena první lanovka. Ty současné byly až dosud bílé, ale přemalovali jsme je na červenou, tedy na barvu, kterou měly ty původní lanovky. Jsou tak připraveny na novou zimní sezónu. Městečku vtiskl tvář mladý pařížský architekt Henri-Jacques Lemaire, který se nechal inspirovat typickými horskými farmami a vytvořil luxusní dřevěné chatky zvané chalet. Ty se staly vzorem pro další vesnice v Savojských Alpách. Tyto chaty byly naprosto klíčové pro rozvoj turistiky a zcela změnily koncept lyžování. Byly šité na míru potřebám lyžařů. Tím, že vznikla lyžárna, další velké prostory, krby ve společenských místnostech.
Vytvořilo se známé spojení chaty, hory. Navíc Lomém hodně miloval dřevo. Všechno z něho stavěl, používal ho i v interiéru. A i když se dnes staví jinak, jeho styl je pořád milován a mnozí se k němu chtějí vracet. Není to obyčejné horské středisko. Oproti ostatním lyžařským centrům v Alpách je tu jeden velký rozdíl, který je patrný na každém kroku. A tím je luxus. Jako by tu bohaté klientele chtěli nabídnout dva důvody pro návštěvu Mežev. Tím prvním jsou výborně upravené sjezdovky s výhledem na Mont Blanc, ale ty sami o sobě nestačí. Proto městečko nabízí luxusní butiky, čisté a vyzdobené ulice, restaurace s michelinskou hvězdičkou či různé atrakce na rozptýlení. Nejbohatší klientela hledá ubytování na úrovni a tento hotel je zdaleka nejžádanější, i když téměř nejdražší. Hotel Mont Blanc označil Jean Cocteau za 21. pařížský obvod. Místo lákalo slavné umělce, jako byli Edith Piaf či Coco Chanel. A točil se tu film Nebezpečné známosti Rogera Vadima s Gérardem Philippem v hlavní roli. Gérard Philippe tady má i svůj salon a po celém hotelu jsou fotky z natáčení snímku, který se točil nejen na okolních svazích, ale i v samotném hotelu. Herec tehdy netušil, že mu do konce života zbývá už jen několik měsíců. Ale jezdila sem i řada dalších známých osobností a schůzky s ženami si v romantickém prostředí dával prý i bývalý prezident a velký svůdce, François Mitterrand. Hotel opravdu hodně pamatuje. Je pravda, že výhodou hotelu Mont Blanc je jeho bohatá historie. Je nejstarším v Mežev. Otevřen byl před více než 100 lety. V minulosti jsem jezdila spousta hvězd, mezi nimi hlavně Jean Cocteau, který se tady scházel s Jeanem Marais. V hotelu, v různých sálech, ale i v pokojích najdete na Jeana Cocteau hodně odkazů. Stejně tak jako na původního majitele hotelu Georges Boissona. Jsme hotel luxusní, ale zároveň i hotel rodinný s příjemnou atmosférou. Takže jsou tu hlavně rodiny s dětmi, které oceňují, že lanovka je jen pár kroků od hotelu, stejně tak jako obchody a restaurace. Všude můžete dojít a to všechno klienti velmi oceňují. Nemusíte strávit noc v hotelu Mont Blanc. Stačí, když ten opravdový odsud můžete zahlédnout. Ale alespoň jednou stojí za to se do Mežev vypravit. Je to jiné lyžování a jiné prostředí, než známe z obvyklých lyžařských středisek. A také tu zůstává sníh, i když u nás už dávno není. Chrám, kde sa uctievajú krysy, siláci, ktorí krkom ohýbajú železné výstuže do betónu. Jazda na stene smrti či priam divadelné predstavenie na štátnych hraniciach. Naše cestovanie dnes ukončíme v Indii. A bude to výprava za miestnymi naozaj nevšednými zaujímavosťami. Indický subkontinent s více než miliardou obyvatel, desítkami náboženských směrů a nesčetným množstvím jazyků je jedinečným mikrosvětem plným i bizarních míst a podivných lidských činností, které překvapí i ty nejzkušenější cestovatele. Řada podivností, ovšem z evropského pohledu, je spojena s nejrozšířenějším náboženstvím Indie, hinduismem. Například hinduistický chrám Karni Mata v Rajasthánu je světově proslulý tím, že je v něm uctíváno na 25 000 krys. Můžeme je zde vidět pobíhat po zemi, vylézat ze všelijakých štěrbin nebo se producírovat na kovaných mřížích. Občas některá z nich přeběhne návštěvníkovi i přes nohy, což údajně přináší štěstí. Věřící do chrámu krysám přinášejí dary v podobě jídla, od ovoce přes mléko až po sladkosti. Karni Mata, bohyně síly a vítězství, prý byla léčitelkou a vtělením bohyně Durgy. Podle pověsti si na bohu Jamovi dokázala vyprosit, aby se všichni členové její rodiny vrátili na zem jako krysy, dokud se v rámci reinkarnace na svět časem nevrátí opět v lidské podobě. Nepoměrně častěji jsou v Indii k vidění různé chrámy, kterým dominují opice, považované hinduisty za posvátné. Lidé jim přinášejí jídlo a pamlsky s cílem zlepšit si každodenním životem poskvrněnou karmu. Ovšem s opicemi bývají často i dost velké problémy. Působí zmatky v dopravě a občas napadají kolemjdoucí.
Lovit je a dávat do klecí se však z náboženských důvodů považuje za nevhodné. Proto některé radnice občas zaměstnávají specialisty, vydávající zvuky, které mají skutečné opice odehnat pryč z frekventovaných míst. V některých indických svazových státech můžeme na ulici běžně spatřit i mnohem větší zvířata, jaká my známe obvykle spíše z návštěvy zoologické zahrady. Například dromedáry v roli tažných zvířat. Velkou vzácností nejsou ani dopravní nebo pracovní sloni. Díky schopnosti reagovat na příkaz se často využívají pro přenášení těžkých věcí, například v lese při těžbě dřeva nebo při přepravě osob. Obstarat ale takový až 6-tunový dopravní kolos není nic jednoduchého. Denně slon spotřebuje až 200 kg potravy a stejné množství vody. Nouze není v indických ulicích ani o technické zvláštnosti. Dodnes je zde k vidění například světelná panorama, předchůdce biografu. Ilustrovaný domácí vševěd z roku 1926 uvádí, že světelná panorama je optický přístroj k plastickému a perspektivnímu vidění z fotografií plochých. K tomu hraje doprovodná hudba z mechanického gramofonu, který je součástí zařízení. Komu by byla světelná panorama z obrázky exotických míst málo, ten může usednout k improvizovanému pouličnímu představení loutkového divadla. Jen o kousek dál předvádějí své schopnosti indičtí siláci, kteří se snaží těmi nejcitlivějšími místy na krku ohnout železnou výstuž do betonu. Indická lam železa vystřídal sikský bojovník, který dokáže se zavázanýma očima krájet ostrou šavlí zeleninu na údech svých bližních, aniž by přitom prolil byť jedinou kapku krve. Milovníci motorismu si zase přijdou na své sledování jízdy motocyklů na stěně smrti. Ovšem na rozdíl od varianty, která je občas ještě k vidění i v Evropě, okořenili indičtí jezdci program i jízdou malého automobilu, ze kterého vykloněný řidič, ovládající volant jednou nohou, sbírá za jízdy bankovky, nabízené nadšenými diváky. Na hraničním přechodu Vaga Atari mezi Indií a Pákistánem se od roku 1959 koná velmi neobvyklý podvečerní ceremoniál sundávání vlajky a uzavírání hranice. Pro jeho sledování jsou na obou stranách postavené tribuny, přičemž ty na indické straně pojmou více než 10 000 diváků. A na rozdíl od pákistánské strany je na nich vždy plno do posledního místa. U Indů to prostě žije. Jako někde na rockovém koncertě. Mezi oběma jadernými mocnostmi, Indií a Pákistánem, panuje značná rivalita a choreografie ceremoniálu sundávání státní vlajky je jejím odrazem ve formě poněkud zvláštního divadla. Napětí v davu stupňuje moderátor s mikrofonem, který vykřikuje různá až nacionalistická hesla, na která dav na tribunách odpovídá křikem Hindustán Zindabad, tedy ať žije Indie. Naproti tomu na pákistánské straně hranice panuje klidná a tichá atmosféra. V roce 2010 totiž velitel pákistánských rangerů generál Jakub Ali Khan rozhodl, že dosavadní agresivní aspekt ceremoniálu změní v trpělivé pasivní sledování indických provokací a výhružných gest. Vojáci na obou stranách jsou pečlivě vybíráni a vycvičeni. Mají rovněž i předepsaná pravidla pro nošení vousů a dostávají za jejich úpravu speciální odměny. Gardisté nastupují jednotlivě nebo po skupinách dynamickým pochodem, který připomíná spíše běh.
Některé pochodové prvky jsou velmi neobvyklé a vyžadují značnou gymnastickou průpravu. Pečlivě vypracovaná choreografie má spolu s gestikulací a výrazy ve tváři ukázat pákistánským protivníkům odhodlanost. Dav na tribunách s každým takovým gestem křičí nadšením. Připomíná to dávné válečné tance a rituály, které měly zastrašit nepřítele a dodat vlastním vojákům odvahu. Konec konců už Sokrates tvrdil, že kdokoliv vzdává poctu bohům tancem nejlépe, ten nejlepším jest ve válce. Když se slunce dotkne horizontu, zapojí se do zvláštního pochodu, ne nepodobného kohoutím soubojům i pákistánští vojáci. Na obou stranách vojáci stáhnou státní vlajky. Ty jsou poté prudkými pohyby pečlivě složeny a obřad končí ústupem, čímž je oficiální část ceremoniálu pro tento den u konce. Následuje ještě několik výhružných gest a po nich uzavření hraničních bran. Ty se pro běžný přeshraniční provoz otevřou zase až následující den ráno. Fotografie z dnešných reportáží nájdete na sociálnych sieťach Objektívy na Facebooku, Twitteri a Instagrame. Ideme súťažiť. Za jedinú správnu odpoveď môžete získať predplatné časopisu Lidé a Zemne a batoh s logom Objektívu. Kde sme dnes v reportáži navštívili lyžiarske stredisko? Bolo to Francúzsko, Taliansko alebo Švajčiarsko? Svoje odpovede nám môžete posielať na číslo, ktoré vidíte práve teraz. Ak ste súťažili minule, máme pre vás správnu odpoveď a meno výhercu. Tu je, gratulujeme. Sme na konci. Tešíme sa na vás opäť o týždeň. Dovtedy vám prajem krásne dni. Dovidenia.